metrů ve směru na Prahu na dálnici D1 a z plzeňské dálnice se nám ozval taky náš jeden šofér. No, další odstavení. Ještě bych tu měl jedno. D8, 42. kilometr. Šoféři, díky za informace z terénu, jestli máte další zprávy z cest, volejte 601 311 Radio Kiss. Nefasické náměstí, příští zastávka Krnovická. Zastávka na znamení. Zastávka na znamení. Příští zastávka Šestarská. Zastávka na znamení. Zastávka na znamení. Příští zastávka Smršovská. Příští zastávka Směřická. Zastávka na znamení.
sever. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.